Krásný dobrý ráno, já vás vítám u nového vlogu, vítám vás takhle z auta. V autě jsme s Valerinkou a vyrážíme za mojí kamarádkou do Kutné Hory. Matka má dvě děti, takže je pro Valerinkou úplný ideál. Minule byly u nás vlastně několikrát, když jsem s nima byla, tak jsem vám to i natáčela do vlogu. Bude asi veselo, ale říkala jsem si, že vás dneska už přivítám a začnu natáčet nový vlog a uvidíme, jestli tam něco zvládnu nebo ne, když tak se vám ozvu další den, ale prostě jsem vás chtěla pozdravit. Jedeme? Jedeme už? Uh-huh. Tak jo, taky jedeme. Tak já se tady nebudu vykecávat. No, za babi nejedeme, jedeme za kamarádkou, jo? Jedeme za Aničkou, jo? Takže nebudu se tady vykecávat, vyrážíme a máme před sebou nějakou hoďku a půl, takže to bude rychlovka a tak, takže jedem, nebo mě tady ještě Valerinka sprdne. No a samozřejmě jsem vybavená, mám tady můj milovaný čajíček zelený a tady tu vitamínovou vodu. Takže tak, jedeme. Jsme tu. Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and bravado. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Look, running from pain, running from strain, running from things, running from schemes. Tak krásný den, já vás zdravím takhle ze zamlženýho auta. Je 8 hodin ráno a já vyrážím na focení bikini tic. Já jsem si dala docela dost velkou prodlevu. Naposledy jsem vám natáčela, jak jsem byla u té kamarádky a prosím vás, mě se od té doby, můžete to i slyšet na mém hlase, spustila tak brutální alergie, že já bojuju sama se sebou. Vůbec nevím, co jako prostě se sebou mám dělat. Je to prostě spousta práce. Já nemůžu fungovat na tabletce z lékárny na alergii a ani prostě s alergií, takže teďka už mám recept u sebe konečně od doktorky. Si dám něco vyloženě takhle na recept a hlavně mi to zabere, protože tabletka z lékárny, zkoušela jsem asi dvě, tak mě úplně utlumila a vůbec mi to nezabralo, ale nula, takže já jsem byla z alergií utlumená a úplně odepsaná, takže mám fakt radost, že teďka konečně před chvilinkou mě přišel recept a půjdu si to vyzvednout, ale nestíhám to před focením, takže tam to musím takhle odbít. Koukejte se na oči alergika. Ale teď je mám jako, no vidíte, že jsem úplně napuchla, ale jak jsem se probudila ráno, tak to bylo jako konec, to jsem ani neviděla, já vždy se budím jako i v noci, protože mám úplně slepený oči a nemůžu dejchat, takže to jako je jedna věc a druhá věc je, že dneska jsem se teda zbudila, nemohla jsem odlepit oči a měla jsem tak ucpáno, tak mě bolelo v krku, tak mě svědili uši všechno, že je to prostě hrozná otrava, kdo takhle zažíváte alergii, tak to víte, prostě s tím to nejde fungovat. A kdo to neznáte, tak si asi říkáte, že jsem úplně šáhla, co si tady stěžuju, ale prostě to je úplně tak, to tak leze na nervy, tak strašně moc, že úplně jsem z toho vynervovaná. Každopádně já teda dneska vyrážím na focení, jdu fotit nějaký nový barvičky, nějaký novinky, moc se na to těším, doufám, že mi to tahle blbá alergie neskazí, dneska je úplně nádherný den, dneska je mimochodem teda pátek, je tuším 22. ne 21. Je, kamarádky dcera má narozeniny, musím jí popřát. A to by bylo takhle na úvod všechno. A já jdu teda v klidu dojet, mám hezký čas, ježišmarja, 23, no tak mám čas, takže vyrážíme. A můžete vidět, že je úplně vymetý, no, krása. No, hned je ten den hezčí. Remember those days, those L's, I couldn't sleep right now, I get paid, fake games, stay in peace, I'm breaking the blues over steak, I gotta eat right, you could be my peace sign. I don't need that energy around me. I just need sun, you're so cloudy. I wake up good, you're so grouchy. Please get from around me.
When the truth don't work, you start telling lies. Thought you were down to ride, you weren't down to ride. Caught switching, you were picking sides. Don't blink, caught slipping like a slip and slide. I was shooting dice till I got a nosebleed. Money on the floor, can't get cold feet. Took an L, should've put it in the offering. Lord, forgive me for my sins, don't know of me. Scary thoughts, I got scary thoughts. Lost control, now I'm taking charge. Breaking bills, friends breaking off. You could be the youngest, I'm the dawn. Kiss the ring, nah. In the scene like GOT. Stay awake, don't sleep. Like Jon Snow, get R.I.P. Remember those days, those L's, I couldn't sleep right now. I get paid, vacay, I'm staying peace. I'm breaking the blues over steak, I gotta eat right. You could be my peace sign. I don't need that energy around me. I just need sun, you're so cloudy. I wake up good, you're so grouchy. Please get from around me. Tak já jsem akorát dodělala banánový chlebíček, ať máme na ráno a koukejte, už je 9:45, takže já jsem si tady připravila věci a jdu pracovat, jdu se mrknout na všechny fotky, videa, co jsme dneska udělali a jdu to nějak zkompletizovat alespoň jednu fotku a video nějaký tý nový barvičky bych ráda zítra nahodila, že to budu dělat takhle postupně, že vždycky každý den nahodím jednu novou barvu, pak jednu novinku, nějaký doplňky a tak podobně. Takže můj plán na večer, na noc je asi jasný, takže jdu na to. Děkuju. Tak... Hopi. Budu se muset pustit nějaký den do zahrádky pořádně. Hele, co pak ty tady děláš? Ano? Jo. Je toho celkem dost. Tak, venku se jedou bomby a já už jsem tady nahodila první novou barvičku. Tady tu korálovou nádhernou. Takže ta už je dostupná na e-shopu. A jdu dál pracovat. Co vy tady? Já jdu tady teďka utřít stůl a říkala jsem si, že vám ukážu tady ten čistící prostředek z Lidlu, protože je naprosto dokonalý. Je to teda na okna, prostě na lesklý povrchy a lepší jsem fakt neměla. Úplně nádherně rozleští, čistí, takže můžu určitě doporučit. Papa! Hele, vy dva, vy mě nenecháte chvilku bejt? Frede. No. Tak a dneska jsem odmítala vařit, takže jsme si objednali takhle pizzu a těstoviny. No, sousedi sekají, takže chtěla jsem říct, sobota jak má být, pohodička. Krásný den, já vás jdu konečně takhle pozdravit v klidu, jsem si sedla, protože jsem uspala Valerinku, takže teďka mám takovou hoďku a půl. Když se fakt zadaří, tak 2 hodinky čas. No a jak jste mohli vidět, tak celý dopoledne jsem pracovala, nahazovala jsem novinky. Já jsem si připravovala novinky, ale nahodila jsem zatím jenom jednu. No a to, kdybyste chtěli víc info, tak do popisku videa vám dám odkaz na bikini, tak si tam když tak mrkněte. No a chci vám tady dát vědět, že zítra budu nahazovat soutěž s Kosibelou na můj Instagram. Výherci budou 3, takže to si myslím, že je úplně skvělý a moc děkuju, že mám tady tu možnost takhle vám poskytnout moje oblíbené produkty. No a soutěž bude platit do konce dubna, teda na Instagramu. Chci vám to dát tady vědět, protože vím, že produkty od Kosibely nebo takhle, co doporučuju, máte rádi, tak abyste měli taky příležitost se zúčastnit. Nevím teda přesně, kde tady ten vlog vyjde, ale budu se ho snažit nahodit aspoň, abyste měli třeba den na to se do soutěže zapojit. Takže v popisku videa budete mít odkaz, když tak na soutěž, tak se když tak zapojte. No a samozřejmě vám tady ukážu, o co se bude soutěžit. A ještě tady takhle koukám vedle sebe, protože mi přišla krabice s novýma produktama, jich jenom pár, ale strašně se těším, až je začnu zkoušet. Myslím si, že to mám teda fakt pecky, ne, že bych nikdy neměla, ale na tady ten balíček jsem se teda extrémně těšila. Samozřejmě teďka mám jenom rozbalím a ukážu, co jsem si objednala a třeba v dalším videu nebo prostě někdy příště vám řeknu, jak mi vyhovuje.
fungují. No a ještě je důležité zmínit, že na Kosybelu budu mít slevový kód, což si myslím, že je naprostá pecka, protože mi od vás chodí non-stop zprávy, jak na YouTube, tak na Instagramu, jestli je slevový kód na Kosybelu. Takže já tady mám pro vás prostě soutěž, kde jsou 3 výherce, plus ještě kdo nevyhraje, tak může mít takhle slevu skrz slevový kód, tak to mám fakt obrovskou radost, že to takhle pro vás mám. No a jdeme se teda mrknout, o co se soutěží. Tak tady jsem si takhle vyskládala produkty, už jsem to natáčela na Instagram, tak ještě jednou takhle do vlogu. Tady o ty 3 balíčky se teda soutěží a každý balíček je plný tady těch 3 úžasných produktů. Mimochodem natáčím to venku, tak doufám, že vám to nevadí, protože tady jsou slyšet ptáci, tady si hrajou nějaký děti, takže se když tak omlouvám. Každopádně, do toho štěká pes, to není Fred, tohleto, to je sousedů. Jako první v balíčku můžete naleznout tady to noční sérum od myši. Víte, že ho miluju. Mluvila jsem o něm několikrát. Kdo teda vůbec neví, tak tady to sérum se teda nanáší před spaním a ráno se zbudíte prostě s krásnou, hydratovanou pletí, krásně projasněnou, takže za mě tady to je opravdu must have a používám ho už celkem dlouho a opravdu jsem si ho velmi, velmi oblíbila a mám neskutečnou radost, že vám ho můžu poskytnout takhle do soutěže. Tuším, že už po druhý vám ho dávám do soutěže, protože fakt to je můj miláček. Dále tam pro vás mám mlhu. Zvolila jsem tady tu světlou, já mám ještě fialovou, takže zase, kdo sledujete, tak víte, že jsem vám několikrát mluvila o fialový, ale tady to už zkouším taky dlouho a vyhovuje mi moc, moc, moc a říkala jsem si, že ta světlá bude taková prostě, no, zvolila jsem tady tu, jinak jsou obě dvě úplně skvělý. Je v ní teda aloe, kokosová voda. A myslím si, že obzvlášť teď, kdy začalo být teplo, krásně, tak to je něco skvělého na probuzení pleti. Takže já vždycky prostě, když jdu okolo toho, nebo si to hodím do kabelky a v průběhu dne si to stříkám na obličej a krásně vás to probudí, pleti to dodá vše, co potřebuje, krásně hydratuje. Takže prostě mlha přes léto, já teda i přes celý rok používám, ale přes léto si myslím, že to je extra příjemný mít. Takže to je druhý produkt. No a jako třetí jsem si říkala, že vám tam zařadím tady ty hydratační ampulky. Nepoužívám je teda tak dlouho, jako tady ten produkt používám úplně nejdýl, ale prostě už teďka jsem si je oblíbila a řekla jsem si, že vám je do soutěže dám. Jsou to teda hydratační ampulky a já je používám tak, že na připravený, vyčištěný obličej si je nanesu. Vždycky si to dám takhle třeba na prsty, na to zahřeju to a poťupkám do pleti a následně až potom nanáším třeba hydratační krém a tak podobně. No a oblíbila jsem si je opravdu moc, takže jsem vám je takhle chtěla poskytnout do soutěže. Takže to jsou takhle 3 produkty, které naleznete výherci v takhle balíčku. No a jak jsem říkala, teda výherci budou 3, plus pro vás mám ještě slevovej kód, takže si myslím, že to je od Kosybely opravdu top, moc děkuji ještě jednou. No a dolů do popisku vám pak dám všechny údaje, takže koho by to zajímalo, tak tam všechno najdete. A ještě vám ukážu teda, co mi tam přišlo teďka za pro mě novinky, co budu teďka zkoušet a strašně se na ně těším. Tak a koukejte na to. Tady mám nový balíček od Kosybely, ale opravdu vám to řeknu jenom v rychlovce, protože k jednotlivým produktům mám, když tak řeknu víc, až je budu testovat a budu vědět, že jsem s nima moc spokojená. Každopádně, jako první jsem si tam objednala tady ten přístroj, nebo přístroj, prostě tady tu věc na masáž pokožky hlavy. Mělo by to podporovat růst vlasů, na to jsem moc zvědavá, dostala jsem hodně doporučení, takže tohle to je první věc. Potom jsem si k tomu objednala od The Ordinary olejíček do vlasů taky na podporu růstu vlasů. Pak tady ten čistící olejíček na černé tečky. Na to jsem moc zvědavá. Myslím si, že to bude velká pecka. No a pak tu mám taky od The Ordinary olejíček na oční okolí. No a jako poslední mám tady primer, na který jsem dostala opravdu hodně doporučení, takže na ten jsem extrémně zvědavá. Takže to vše, co jsem si objednala, já budu testovat a určitě o produktech, který mě prostě vyhovují, se dozvíte. Takže toť moje poslední objednávka z Kosybely a moc se na to těším. Tak máme skoro 6 hodin a my jsme si s Fredíkem vyrazili na prochajdu.
tak krásný den. My jsme teďka přijeli akorát do Prahy, Mark šel dát malou k babičce. Vyrážíme se někam najíst a potom do kanceláře, protože musím dát dokupy zase všechny ty nové plavky. A jak můžete zase slyšet a vidět, tak já prostě zase jsem úplně v háji z té alergie, ale jako je to šílený, takže mám v sobě i prášek, všechno, co jsem dostala na recept, ale musím to samozřejmě brát nějakou dobu, aby to působilo, ale už mě to fakt štve. Ale nechci si tady stěžovat, protože si mě přijde v každém záběru na tu alergii stěžu, ale jako je to fakt něco šíleného. I prší a stejně to mám. Každopádně, my teda se jdeme rychle někam najíst a potom jedeme pracovat do kanclu. You're looking pretty fantastic. Years pass by with our goals intact. In tandem we're dancing. Till the nighttime laps, we're in the daytime stranded. Your self-esteem tastes candid. Tak už tu máme čtvrtek a my jsme oblíklí a vyrážíme dneska do zoo. Jedeme s Valerkou poprvé do zoo do Plzně. Já mám pocit, že jsem tam byla někdy se školou a moc se mi ta zoo líbila, takže se tam těšíme. Tady zase nervózní Fred, prostě to, vždycky Brouček ví, že odjíždíme a je nervózní, no. Ale toho teda necháváme doma, protože s malou už to je dost, takže ještě psa tam někde nahánět, tak ani nevím, jestli do té Plzně psi můžu, vím, že do Prahy ho berem, ale na tu Plzeň jsem ani nekoukala. Každopádně teda moc se těšíme, dneska je i hezký počasí, tak doufám, že nebude pršet nebo něco, protože včera bylo krásně, občas pršelo, klasika aprílový počasí, ale dneska ukazují, že nemá pršet a ani to nevypadá, takže snad nám počasí bude přát a vyrážíme teda do zoo, do Plzně. Že jsem vám rychle chtěla ukázat, že Fredovi jsem pořídila tady ten, jak se tomu říká, AirTag, nějak takhle. Vám už to neříkám blbě, má ho už teda pěkně zaprasený, ale vždycky, když ho pouštíme takhle na zahradu, tak mu to dávám takhle s obojkem. Musím mu koupit nějaký jiný obojek, pohodlnější, ne tenhle kožený. Zjistila jsem, že pro Freda máme prostě většinou jenom kožený obojky, takže musíme koupit nějaký pohodlný, nějaký z funkčního materiálu, nevím, aby to měl právě takhle na tu zahradu. Ale teda co týče toho AirTagu, doufám, že to tak jmenuje, když to tak furt říkám, tak to není určený jako pro zvířata, není to vyloženě GPSka nebo něco, ale mě to vyhovuje v tom, že ho mám prostě spojenýho s telefonem a kdyby se nedej bože někdy stalo, že zase prostě bude pootevřená brána nebo něco, jak jsem vám vyprávila v jednom vlogu, že paní na něj zavolala útulek, tak jakmile se vzdálí z nějakého dosahu od toho iPhoneu mýho, tak mi přijde upozornění, že prostě je někde dál, takže i když budem v nepozoru, budu se zrovna věnovat Valerince, Fred bude běhat po zahradě a náhodou se stane, že někam uteče nebo něco, tak mi přijde upozornění a když bych pak jako ho šla hledat, tak podle toho telefonu mě bude pípat, jestli se k němu přibližuju nebo jsem úplně daleko a nebude tam spojení a tak. Takže není to vyloženě GPSka, že furt vidíte, kde pes je, ale můžete to kontrolovat takhle, co snad jsem to popsala nějak dobře. Toho radost, že aspoň takhle něco vždycky, když ho pustím ven, ať mám takový trošičku vnitřní klid, že něco má. A prostě vždycky třeba běhá po zahradě a já si to zmačknu, on tam zazvoní nebo něco, je to docela jako takový, že člověk si s tím i vyhraje. To jsem vám tady chtěla ukázat a já běžím, Markuš běhá s malou venku a čekají na mě, takže nebudu to tady zdržovat. Tady Valerka dostala nový kočárek a ten je furt někde. Batoh beru, Valerky batoh beru, pití, boty. Doma.
po dlouhý době langošky. Smrt praseta. Natáčíš, no? No, tak můžeš na to... Tak vidíš, jak jsi šikovná. A natáčíš? No ty natáčíš, vidíš? Počkej, namíříme to na ně. Koukej. Hele, jestli ti to spadne, jestli ty žirafy. Tak řekni, ahoj žirafo. Ahoj žirafo. Tak, my už jsme doma a jdeme Valerce stavět tady ten zahradní domeček. Digi je tady, Digi! Au, jau, Frede. Au, au. Ježiš, no, tak to je děs. Ježiš. Tak jdeme na to, pane bože. Ty budeš mít domeček, Vali, víš? Já ještě musím opravit vlásky. No. Dobrá, děkuju. Taky dobrý, já v pantoflích a Vali v gumákách. No jo. Ty mi to podáváš furt? Děkuju. No. Co ty, Frede? Hlídáš to? Tak, tady se staví domeček a já si jdu udělat kafíčko.
Tak, Mark venku staví domeček, no a já už jsem konečně Valerku dostala domů, to zase bylo něco. A já už jdu dělat véču a říkala jsem si, že tady už vlog ukončím, abych ho mohla dneska sestříhat a v sobotu nahodit. Nejspíš toho v tomhle vlogu bude trochu míň, já upřímně ani moc nevím, co jsem tam natáčela, ale myslím, že toho moc nebude, ale chci vám prostě už nahodit vlog, tak doufám, že... Míško, já mluvím. Doufám, že to bude takhle v pohodě a chci hnedka zase natáčet další vlog, tak tam se pokusím, aby byl delší a obsáhlejší. Takže tak, mějte se krásně a se na vás budu těšit co nejdřív u dalšího videa. Tak pa.